protože skoro žádný lékař vám neřekne při návštěvě, že byste měli zařadit koření do každodenní stravy. Jakmile se dostane do vašeho těla, neskutečně podporuje imunitu. Je to přírodní antidepresivum, protože zlepšuje náladu. Navíc je velmi účinný při stresu. Ahoj, já jsem Alena Brugioni, diplomovaný výživový specialista s mnohaletou praxí ve výživě. A vy sledujete kanál o zdravém stravování, kde každý týden podrobně rozebíráme souvislosti mezi zdravím a výživou. Dnes se podíváme na top 5 nejlepších koření. To je samozřejmě můj osobní výběr. Když používáte jiná koření nebo bylinky, tak to je jedině dobře, protože čím víc různých koření a bylinek používáte, tím je to lepší pro vaše zdraví. Já jsem vyčlenila těchto 5 koření, protože mají velmi prospěšné účinky na lidský organismus a je fajn je mít pravidelně ve svém stravování a ve svém jídelníčku. Proč je téma koření aktuálně dnes? Protože s rozvojem medicíny jsme bohužel začali zapomínat, co naši předci používali pro podporu zdraví. Dnes se čím dál víc spoléháme na chemické léky, protože skoro žádný lékař vám neřekne při návštěvě, že byste měli zařadit koření do každodenní stravy, ale místo toho vám spíše předepíše nějaké léky, že jo? Určitě nemluvíme ale o léčení chronických nemocí pomocí koření, ale jako prevenci proti těchto chorob to může být nápomocné. Tak jedeme. Naši předci používali obrovské množství koření a bylinek, které měly přírodní, protizánětlivé a protivirové látky. Teď, jak jsem se již zmínila, do života přišly léky. Ale pokud začnete pravidelně používat různé druhy koření ve své stravě, brzy zjistíte, že vaše imunita i celkové zdraví se určitě zlepšují. Začneme s mým oblíbeným kořením – kurkumou. O kurkumě jsme už natočili podrobné video, ale pro ty, kdo ho ještě neviděli, v krátkosti vysvětlím, v čem je tak prospěšná. Hlavní účinnou látkou v kurkumě je kurkumin, který má především silné protizánětlivé účinky a který velmi podporuje činnost jater. Pokud ji budete pravidelně zařazovat do jídelníčku, podpoříte tím funkci jater, což se příznivě odrazí na vaší energii, pleti a dokonce může eliminovat nepříjemné pachy těla. Pokud naše játra fungují správně, máme zdravou hladinu cholesterolu, který je nezbytný pro tvorbu žluči. A jak už to víme, žluč je hlavní antiseptikum, to znamená dezinfekce, která pomáhá regulovat zdravou střevní floru. Jak vidíte, takové obyčejné a dostupné koření jako kurkuma může nastartovat celý proces zajištění zdraví všech vnitřních orgánů. A další skvělé koření, které je zároveň i jako produkt, protože se může používat v různých podobách, je zázvor. O zázvoru jsme mimochodem už taky natočili video. Kolik užitečných videí jsme už natočili? A kolik nás ještě čeká? Stovky. Zázvor nejenže můžete použít jako koření, ale právě i jako čerstvý kořen do pokrmu nebo do nápoju. Zázvor je jeden z nejlepších prostředků na podporu trávení. Pokud máte potíže se žaludkem, cítíte těžkost nebo jiné nepříjemnosti v trávicím systému, zázvor je první volba, která vám může pomoci. Můžete si ho přidat do čaje nebo si dát kousek do pusy a povalovat si ho v puse. Tento způsob je skvělý pro zmírnění nevolnosti a to i v těhotenství. Kromě toho zázvor má antivirové a antibakteriální vlastnosti. Když onemocníme, místo čaje s medem je lepší si dát čaj se zázvorem. Zázvor můžete použít jako koření při vaření, když do jídla přidáte špetku prášku, nebo můžete i pít obyčejnou čistou vodu se zázvorem. Nemusíte se bát jeho mírně pálivé chuti. Jakmile se dostane do vašeho těla, neskutečně podporuje imunitu.
Další koření, které mám oblíbené, je z kořice. Všichni víme, že se velmi často používá při pečení do různých pekárenských výrobků. Jenomže pokud do těch pekárenských výrobků používáme docela velké množství cukru, tak se její zdraví prospěšné účinky ztrácí. Já ji ale ráda přidávám do kaší, do banánových lívanečků nebo si dělám čaj se skořicí. A co je důležité vědět o skořici, je to přírodní antidepresivum, protože zlepšuje náladu. Navíc pomáhá stabilizovat hladinu glukózy v krvi. A když se hladina glukózy stabilizuje, má to pozitivní vliv i na hladinu oxidovaného neboli špatného cholesterolu. Pokud tedy budete pravidelně konzumovat skořici, můžete pozorovat snížení hladiny špatného cholesterolu. Ale prosím, nezapomínejte, že nestačí jen zařadit skořici do vašeho stravování. Důležité je samozřejmě omezit příjem jednoduchých cukrů a rafinovaných sacharidů a celkem si hlídat zdravé, vyvážené stravování, aby byl účinek tohoto koření viditelný. Další koření, které se skvěle hodí do vašeho jídelníčku, je kajenský pepř. Obsahuje látku zvanou kapsaicin, která zlepšuje trávení a má antioxidační účinky. Kapsaicin také přirozeně podporuje tvorbu enzymů a žaludečních šťáv, což vám výrazně zlepší proces trávení. Lidé, kteří pravidelně konzumují kajenský pepř, trpí mnohem méně nadýmaním a plynatostí. Když onemocníte, kajenský pepř vám pomůže v boji proti virům, protože obsahuje i přírodní vitamin C, který urychluje uzdravení. A co možná nevíte, kajenský pepř také zvyšuje citlivost buněk na inzulín. To je důležité, protože kvůli špatnému stravování a rafinovaným sacharidům klesá citlivost na inzulín, což může vést k cukrovce druhého typu. Kajenský pepř pomáhá tuto citlivost zvýšovat. A nakonec, páté koření, o kterém bych se dneska ráda zmínila, je kardamom. Kardamom je skvělý pro stimulaci tvorby trávicích šťáv, což je běžná vlastnost většiny koření a stejně jako ostatní koření v našem dnešním žebříčku má antivirové a antibakteriální účinky. Kardamom ale navíc je velmi účinný při stresu, takže ho můžete pravidelně přidávat do čaju nebo kávy. Pokud použijete kombinaci z kořice i kardamom, získáváte dvojitý efekt. Z kořice vám zlepší náladu, zatímco kardamom podpoří vaši nervovou soustavu. Pomocí těchto koření tak můžete snadno podpořit své tělo a zlepšit jeho fungování. Milí přátelé, doufám, že toto video pro vás bylo užitečné. Napište mi prosím do komentářů i své oblíbené koření, které mohou být inspirací pro ostatní diváky, které jsou na cestě ke zlepšení svého zdravotního stavu a zlepšení kvality svého života. Tak jsme už u konce tohoto vonavého videa. Příští týden se můžete těšit na video o olejích, kde vám prozradím ty nejlepší, ať je co nejdříve zařadíte do svého jídelníčku. Tak se nezapomeňte přihlásit k odběru, abyste nezmeškali další témata. Děkuji, že jste video dokoukali až do konce a speciální poděkování všem, kdo si pamatuje hlavní pravidlo kanálu. Vidím Alenu, dávám like.